Kubu fakt teď. Jo, může. Já můžu. Já pojedu za tebou trochu zase víc, jako. Víc za tebou. Máme pořádnýho fóra. To nová lajna. Do prdá, kam skučil v křoví. Takže chceš jet první? Tak jo, můžeš. Jo, ne, tak vyhrocenej. Ty vole, jako jedem to na oči, takže jako nevím vůbec, jako, co od toho čekat. Dobře. Tak asi good.